Dobrý den, mé jméno je Robert Cvek a vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. Dneska jsem si pro vás připravil takovou typovou ukázku, ona je docela známá, ale nevím jak pro vás, nakolik. Ale je to příklad na pěšcovou strukturu, která je symetrická, vidíte to, to je symetrická pěšcová struktura při otevřeném E sloupci, vidíte sami, že? Tak samozřejmě je tady důležité, že ten bílý pěšec je na C5 a bílý tu má prostor. Tak a teďka je na vás, abyste podumali, jaký plán byste teďka zvolili bílýma a co byste hráli a proč. Jinak můžu vám říct, že vždycky je důležité, když máte jakoukoliv pozici, tak abyste věděli zhruba, co tam máte dělat. Abyste věděli, já tomu říkám někdy mi takový maják v uvozovkách, kde máte plout, protože vždycky se vám pak hrajou ty šachy lépe, když víte zhruba, jestli máte hrát na rámském křídle, nebo v centru, nebo na královském křídle, jak já říkám, buď vlevo, uprostřed, nebo vpravo. Tak a teď se zkuste zadumat a zkuste přijít na to, co je nejlepší do toho bílého. Kdyby mělo hrát, proč a jak. Tak si zastavte video a zkuste nad tím podumat. Tak, pojďme na to. Tady vidíte sami při tom otevřeném e-sloupci, jak jsem znovu říkal, je velmi důležité, že bílý má to pěšce na C5, že má prostorovou převahu. A je to dané tady taky, jako mimochodem teď se bavím o tom dámském křídle, tam má ten bílý prostorovou převahu tím velmi silným střelcem na H2. A to je fakt nepříjemná figura pro toho černého, protože bere důležité pole C7, B8 i D6 může být. Takže bílý celkem logicky, když má tu prostor, má hrát na rámském křídle. Samozřejmě byl by nesmysl hrát nějak v centru, jenom protože centrum je blokované, tady se toho moc dělat nedá, potom E-sloupci by se jenom vyměnili pak ty věže a ta partie by skončila remízou. Na královském křídle je to úplně nesmysl už pro toho bílého, protože je to černý, kdo tam má figurovou převahu. Naopak, tady byste měli hrát na dámském křídle, směřuje tam jeden střelec, druhý střelec taky podporuje postup toho B pěšce. Takže tady je správně hrát na dámském křídle a skutečně ten bílý to zahrál a zahrál B4 s vykřičníkem. To je samozřejmě správný tah, správný plán toho bílého hrát na dámském křídle. Mimochodem, kdyby se takhle někdo zeptal, a proč vlastně mám někde hrát, proč třeba nemám čekat, tak já vím, že to je taková blbá otázka, ale je to proto, protože základní princip šachu je aktivita. Prostě někde hrát, vyvíjet tu aktivitu, vylepšovat si tu pozici. Samozřejmě ideál, hlavní ideál tahu B4 je zahrát B5 a oslabit tu pozici, vzít třeba na tom C6 a pak útočit na toho pěšce C6, hrát potom B sloupci a tak dále. Takže základní princip šachu je aktivita. Samozřejmě jsou někdy pozice, je jich málo, ale jsou takové, kdy musíte se bránit, musíte pasivně čekat, cokoliv aktivního by vaši pozici oslabilo. Takové pozice bohužel někdy jsou, nebo bohu dík, že má soupeř, ale většinou samozřejmě jsou pozice, kde máte něco tvořit, něco máte hrát a kde máte vyvíjet aktivitu. Tak, teda přišlo B4, no a on zahrál B5. Kdyby zahrál A6, tak samozřejmě přišlo A4, no a po G5, samozřejmě, když někdo řekne, a proč G5, no něco musí dělat ten černý, protože nebo ten bílý tady zabije, a po G5 přijde B5, A bere B5, A bere B5, no a ten bílý zase vhodně otevírá to dámské křídlo. Tak, takže on teda zahrál to B5, zahrál to velice radikálně a hned zahrál B5. No a teď se vás zeptám, schválně, co teď budete hrát po tom tahu B5. Jak teďka budete reagovat na ten tah? Tak, opět si zastavte video a podumejte. Tak, potom tahu B5 teďka je samozřejmě nejsilnější zahrát A4 vykřičníkem. Kdybyste vzali na B6, ne, že by to byla úplná chyba to braní na B6, ale přece jenom proč mu rozehrávat figurky, rozehrávat mu tu věž a zároveň vidíte rozehrávat střelce na E7, který prostě míří na toho pěšce B4. Takže to A4 je samozřejmě daleko lepší. Tak, černý musí A6, jistě, že brát na tom A4 je úplně špatné, protože může přijít B5 hned okamžitě, no a ti pěšci na tom A-sloupci jsou velice slabí. Dřív či později ten bílý ty pěšce odebere, může zahrát něco jako věž A1 a tak dále. Ta pozice je samozřejmě velice špatná pro toho černého. Musí A6, věž A1, má černý zahrál věž E8. Tak. On zahrál A bere B5, samozřejmě šlo i zahrát nejdříve věž A3, pak zahrát věž A1 a pak ten bílý hrozí otevřít ten sloupec. To možná bylo ještě malinko přesnější, takové akurátnější, protože taky je to proto,
že my ten sloupec otevíráme tehdy, až jsme na to jakoby připraveni, že ten bílý nemusí spěchat otevřením toho sloupce. Tady samozřejmě ještě bacha, vždycky si musíme dávat pozor na takové motivy, ale tady po A5, když už nic jiného, to můžeme jednoduše zjít na tom B5, no a je to OK. Tak jo, protože po A bere B4, je věž bere A8, a kdyby vzal na C3, tak beru dámu. Tady by mi on vzal dámu, tak já to beru na E8 šachem a samozřejmě bílý vyhraje. Tak dobře, přišlo A bere B5, A bere B5. No a teďka teda, když máte takovou pozici, ten bílý to teda vzal na tom B5, tak co teďka budete hrát? Teď jsem na vás zvědav, co teď budete hrát těma bílýma v této pozici. Doporučuji zastavit video, podumat na tou pozici, zkuste se podívat na kořen, na jádro té pozice a navrhnout pokračování bílému. Tak, pojďme na to. V této pozici vidíte, že jsou dva volné sloupce, to E sloupec a A sloupec. Ten E sloupec nemá pro toho bílého nějaký větší význam, protože ten E sloupec krásně ten černý kryje figurkama. A sloupec je jiné kafe, protože tam ten černý nemůže dostat ty lehké figury. Vidíte, jak on trpí tím rotackém prostoru, tak nemůže ty figurky tak lehko přesouvat. A potom A sloupci ten bílý pak může potom samozřejmě proniknout do pozice černého a potom třeba atakovat ten nejslabší bod té pozice nebo nejslabšího pěšce. A to je ten pěšec C6. Takže právě proto teďka my potřebujeme ten A sloupec ovládnout. No a samozřejmě otázka je, jak to udělat, jo? Jak ho ovládnout. No a právě tu je velice silné zahrát tah věž A2 s vykřičníkem. Jo? Krásný tah, protože bílý plánuje zahrát věž E na A1, no a ten sloupec ovládne. Kdyby to vzal, mohl to vzít ten černý, tak by přišlo dáma bere A2, no a s dalším samozřejmě věž A1 a bílý ovládl ten jediný A sloupec. Nebo jediný, on není teda jediný, já jsem to řekl špatně, tam ještě E sloupec, ale ten jediný důležitý. Tak, on teda zahrál dáma C8, přišlo věž E na A1 a dáma B7. Tak, dáma B2 a je zde E6. Na co teďka? Válně se zamyslete, co teďka budete hrát v této pozici. Co dále má dělat bílý? Tak, na bílý bojuje o ten A sloupec, ten je klíčový, že tady v této pozici, takže on zahrál věž E3. A plánuje mimochodem zahrát i dáma A2. Tak, černý zahrál střelece, větece C7. A to mimochodem je správná myšlenka, protože kdyby teďka bílý pokračoval tahem dáma A2, tak on to vezme jednoduše a může zahrát ještě A8. Na vlastně by ten tlak toho bílého potom A sloupci vybrzdil v úvozovkách. Jo? Tady samozřejmě bacha, kdyby teďka bílý zahrál střelec C7 a těšil se na to, že černý to vezme a získá věž, tak to by nebylo ono, protože po střelbere C7 samozřejmě on vezme na A3 nejdřív v mezitách a teď vezme na C7, no a bez toho střelce H2 ta pozice bílého není tak silná, nebo respektive není zdaleka tak silná, takže ten tah není dobrý a on zahrál ten bílý proto v této pozici věž A5. Tak přišlo, věž bere A5, věž bere A5 a teďka samozřejmě bílý plánuje zahrát dáma A3 a věž A7. Já se vás jenom zeptám, proč teďka černý nezahrál tah věž A8? Jaká tam je mikrotaktika? Proč on nezahrál věž A8? Tak, on nezahrál věž A8, protože teď už vychází střelec bere C7, protože po věž bere A5 je samozřejmě střelec bere A5. Bere to tím střelcem, proto i ten bílý velmi šikovně tady zahrál ten tah věž A5. Tak jo, znovu opakuju, je tady střelec bere C7, samozřejmě, kdyby to vzal dámu, tak tam visí věž, že? Tak, takže on zahrál jezdec A6, no a samozřejmě teďka přišlo dáma A3. Na to se vás zeptám, co byste hráli, kdyby teďka černý zahrál věž A8? Tak, co teďka budete hrát, kdyby černý zahrál věž A8? Asi si zastavte video, zamyslete, je to velmi důležité. Tak, a tady vidíte, že ta aktivita těch bílých figur už je opravdu ohromná. Jenom se podívejte, jak mu to nádherně hraje oproti těm černým figurám, protože třeba tady ti střelci vůbec nehrajou, včetně i toho jezdce. Na tady vychází už taktický přepad. Kůň bere B5, C bere B5, střelec bere B5, no a je to špatně pro toho černého, že vidíte, že ten jezdec je třikrát napadený, jo, ježí střelcem dámou, no a sem ustoupit nemůže, tam visí věž, a kdyby ustoupil sem, tak prostě dobré
střelcem a stojí, pardon, dobere střelcem jezdce a stojí hrandý je na výhru. Tak, proto on teda zahrál jezdec AB8, no a přišlo věž A7. A tady se jenom podívejte, že ta strategie toho bílého dominuje, má velmi aktivní věž, má velice aktivní dámu na tom A3, střelec na H2 je zabiják, protože ta pozice v podstatě končí. On teda zahrál dáma C8, no a teďka ten černý zahrál, pardon, bílý zahrál, no schválně, co byste hrál, já mimochodem ta pozice už je tak mohutná, že tady toho vyhrává více, ale schválně zkuste se zamyslet. Ještě jedna věc vám řeknu, nikdy nespěchejte, jo? A nebo jinak, samozřejmě je speciální šachový trénink, který vás nutí k rychlosti, třeba si schválně stavět nějakou pozici, nebo pozice hodně diagramů, nebo já něco 10, na rychlost třeba si dáte 10 minut na to a pak opravdu maximálně se snažíte. Důležité je se plně koncentrovat, makat, řešit to prostě na čas, to samozřejmě není vůbec špatné a je to v pořádku, protože vás to nutí k rychlosti a mimochodem rychlost je hodně důležitá v šachu samozřejmě, ale pozor, ta rychlost musí být jakoby stužkou zabalená do přesnosti, to je důležitá věc, kde ta stužka je přesnost, to je velice důležitá, ale ta rychlost, trénovat tu rychlost, tu správnou schopnost rychlého přemýšlení je důležitá, ale zase pozor, abychom si rozuměli, když máte pozici a máte dost času, nebo relativně dost času, tak nic neuspěchejte, raději se zamyslete v klidu, v pohodě a zbytečně neudělejte rychlý tah. Tak, no a tady ten bílý teda zahrál jezdec bere B5, zahrál to tvrdě, ale když ti z vás, kdo měli věž C7 s dalším dáma a C2, máte naprostou pravdu a jenom se podívejte, jak katastrofálně stojí ty černé figurky a ta pozice je hrozná. Tak, takže on teda zahrál jezdec bere B5, zahrál to tvrději ten bílý, ale zase využívá prostě té naprosté dominance. C bere B5, přelet bere B5. No a podívejte se, to je naprosto zoufalá pozice toho černého a proč? No to je přesně tím dané, že má strašně špatně pasivně postavené figury, vidíte to. Bílých figur je méně, teď konkrétně o jednu, ale ty figury má daleko, daleko silnější. Když se podíváte, vytvářejí rozhodně větší tlak než ty černé figury, nebo to jsem řekl hodně tak jako diplomaticky, ty černé figury nevytvářejí vůbec nic, jo, naopak vidíte, jsou ještě omezené tím pěšcovým centrem, nebo tím řetězcem tady k pěšců B4, C5, D4 bílého a opravdu černý nemůže vůbec nic, ta pozice je naprosto tragická. On teda zahrál král G7, no a tady působuje, jak to vyhrál je víc, bílý zahrál jednoduše střelec bere B8, jezdec bere B8, samozřejmě mohl i vzít na C7, nebo takhle, nebo zahrát dáma A4, pak vzít, jako tady toho je hodně, no. Takže střelec bere B8, jezdec bere B8, střelec bere E8, dáma bere E8. A znovu jenom můžeme říci, příčina prohry černého je velice špatné postavení figur, on zahrál teda bílý B5, logicky využívá toho, že na dáma bere B5 visí na E7. Takže zahrál SF8, bílý zahrál dáma E3, zase jenom můžu říct, je tady spoustu tahů, jak vyhrát. Dáma E3, ale takový ten pevný, jistý tah, protože jasné, že v koncovce s těma pěšicama to je KO. No a kdyby vzal na B5, tak vyhrává dáma E6. Vidíte sami, že už to nepokryje na tom F7 a má tu jenom jeden šach, takže on zahrál teda dáma C8. Jistě, že kdyby ty dámy vyměnil, kdyby zahrál dáma bere F bere, tak nemá vůbec žádnou šanci prostě zastavit ty pěšce, jo, když takhle tady ukážu, takže on zahrál dáma C8, a přišlo dáma F4, velice hezký tah, no a tady se vzdál ten černý, schválně jenom jestli na závěr vidíte dvě hrozby bílého v této pozici. Tak, jedna hrozba je samozřejmě jasná, věž A8 vzít toho jezdce a druhá hrozba je už je trošku těžší, ale taky velmi hezká a velmi drcující pro černého zahrát jezdec E5. A vidíte, že tady prostě visí a po F bere E5, dáma bere F7, je to prostě s totálním krachem, možná už aj matem, vynuceným a tak dále. Tak, jenom v krátkosti se ještě podíváme na tu partii. Vidíte sami, hrát aktivně, hrát tam, kde jsme silnější, hrát naopak tam, kde je soupeř slabší, je velice důležité v šachu. Princip je aktivita. Tady konkrétně to je dané tím, že ten bílý má
prostorovou převahu tady v této symetrické pěšcové struktuře, při tom E sloupci má toho pěšce na C5, no a ten nástup je potom velice silný. Strategická náplň té partie je potom boj o ten volný sloupec. Tady samozřejmě asi bylo přesnější věž A3. Možná pokud z A5 by měl takový strach, tak může možná i věž A2. To bylo malinko přesnější, ale tady ten by to zahrál velmi hezky, no a ten boj o ten volný A sloupec vyhrál. Taky je důležité si uvědomit, že tady ten A sloupec byl daleko důležitější než ten E sloupec, protože ten E sloupec, jak černý, tak i bílý, má prostě všechny body v něku, vidíte, má prostě pod kontrolou. Takže nábytek už byl velmi hezký, a toho bílého využili taktické motivy. No a vidíte sami, rozhoduje potom tom aktivita, souhra figur, která je pro toho bílého daleko, daleko lepší. No a ta partie vlastně končí tady tím úderem. Přelet bere B5, protože ten černý nemá absolutně vůbec jak se z té pozice dostat. Tak, závěrem vám jenom řeknu, takhle hrajte šachy, hrajte podle plánu, snažte se hrát tam, kde jste silnější a hodně se taky dívejte na to, jak vám hrají figurky a jak hrají soupeři. Samozřejmě chceme, aby nám hráli co nejlépe a naopak, aby soupeři hráli co nejhůře. Tak, to je všechno, mějte se krásně, no a zase brzy naslyšenou.